Čur, TOP 5 je zpátky, já s medovějším hláskem, TOP 5 v medovější kvalitě a grafice. 5 účastníků, ale jenom jeden vítěz. Pojďme na to. A začínáme z Ostra, 5. místo a akcička Kventa, mapa Badlands. Ten si z dvojky skáče na střed a má tam medika, dropuje ho. Ještě vidíte jiskřičky Ibru. A rovnou se přesouváme ke 4. místu, sniper akce na mladíčké mapě Cipolog Jam, Vren. Jeho odstřelovačka, scout se snaží vylovit hlava číslo 1, Demoman, hlava číslo 2, rozdává hlavy jak Afrika Ebola, ještě medik. Zdropy se ho opravdu nešetří. 3. bronzová příčka, máme tady Granary a akci Kruna, který spíše hraje scouta, ale tady má Solinku a vyšlápl si na Red Soli a dává mu Double R. Na to se ukryme z opakovačky, protože toto je pěkné, toto je velice pěkné. 2. a Proces a Steel, jeho oblíbený Demoman, co si pro nás připravil tentokrát. Vyšlápl si na něj scout, nadhodil si ho stickou a airuje ho. Tak to bylo hodně zkušené, veteránské, lišácké, dalo by se říct. A cenu za nejlepší akci nebo fraxi tentokrát odnáší pan Doslav a jeho Soldier Spire akce na Badlandech. Skáče si na něj Demoman, je tam takový vzdušný střed a boom! A boom! Double R, nashledanou. Další. Pandovi gratulujeme, klíček pošleme, i když možná si ho nechám, znáte tu. A jestliže chcete vyhrát příští měsíc, vy posílejte nám své akce na tfodvěmi.cz/top5 a opět naslyšenou, naviděnou, načichanou. Čuuuur.